Ahoj, děti! Na straně 35, nadepsané C10, pokračujeme druhým cvičením. Vy už začínáte číst zadání, tak prosím. Počítej a doplň matematické symboly. Větší, menší, rovná se. Takže počítat, proč počítat? Jo, ano, než budu porovnávat, tak si musím vypočítat, ty jednotlivé příklady. Tak jdem na to. 3 plus 4 rovná se. Skvělá práce, vylítlo to z vás rychle. 7, 12 minus 4. Aha, 8. Takže já vlastně porovnávám sedmičku s osmičkou. No a to je takhle. 7 je méně než 8, takže 3 plus 4 je méně než 12 minus 4. Rozumíme tomu? Já pro jistotu, je to dobře, jo, svítím zeleně. No a přeju vám, aby až to vyřešíte samostatně, úplně celé, to svítilo zeleně i vám. Takže prosím, přerušte video a dejte se do práce. Za chvíli si porovnáme řešení. Výborně, tak jdeme na to řešení. Já otevřu tohle, tady je to hezky vidět, takže tohle výsledek 7, výsledek 8, a potom platí, 7 je menší než 8. Tak, a jdeme všechny příklady, ale pěkně si je spočítáme. Tak 12 minus 5 rovná se, slyším 7, porovnávali jste s 4 plus 2 rovná se 6. Takže. 12 minus 5 je větší než 4 plus 2. Jdeme dál. Výsledek? Děkuji. Výsledek? Taky 6, takže rovná se. Výsledek? Slyším 17. A výsledek? Kolik? Jo. 14, takže 8 plus 9 je více než 9 minus 4, 5, pardon. Tak, jedeme dál a zase výsledek. Ano, a tohle je jednoduché, to už na mě voláte. A mezi těmito příklady rovná se. Tak, 11 minus 3, kolik pak, že to je? 8 a porovnávali jste s tímhle lehkým příkladem 4 plus 5, 9, takže 11 minus 3 je méně než 4 plus 5. Tak a poslední. Ano, už slyším, že tady je 13, tady také 13, takže rovná se a tady kolik? 16 a má to být víc než? Ano, 15. Bezva. Takže zkontrolovali jste, máte to také správně. Výborně, děkuju, no a těším se u dalšího cvičení.